A to bylo v daný okamžik nad jeho síly. Ford nejenom, že vyváží kotouč, ale dostává do zakončení. Ještě 10 vteřin a útočníka Kousala, k tomu se ale samozřejmě také podrobně můžeme dostat v průběhu zápasu. Tady se ale podívejme ještě jednou na to, jak doma minuta ještě domácí přesilovky. Zdráhal to teď zkouší z pravé strany a přestože neuspěl, tak přichází gólová dorážka Nikolase Hlavy. Hokejista, který přišel do Litvínova před sezonou z týmu Kladenských rytířů, se takto dobře zorientoval před Filipem Novotným, který puku i na podruhé. Po pravé straně obránce Bernard na útočné výletě a Bernard prostřelil Šimona Zajíčka. Třetiny po brance Davida Dvořáčka 1-0, před chviličkou Nikolas Hlava srovnal, ale tady zapomněli na levé straně na útok uší uniknout Zemanovi, toho zastoupil Zile, ale šťastný zůstává na puku Lintuniemi. Stáhnul si ještě kličkou kotouč na osu hřiště a další mladoboleslavský back se dnes prosazuje pod svých spoluhráčů na mladoboleslavské straně. Pro něj je to druhá gólová letošní trefa, k tomu má ještě 9 asistencí. Hned na dvakrát si tam jeho jmenovec Patrik Demel ještě udržel útočné pásmo, Zdráhal si znovu žádá přidávku a vyzval právě ve spolupráci těchto dvou zmiňovaných Patriků obránce Demela ke snížení, ke kontaktu se 10 při vítězství brusařů 6-4. No a dnes už jsme ještě ne v polovině zápasu na pátém gólu. Pokračování litvínovské přesilovky pro Chemiky v útočném pásmu. Tady má napřaženo dlouhé okamžiky Andrej Kudrna, no a slovenská litvínovská dvojčata, která před té prvotní akce Andreje Kudrny, tady se podíváme na jeho ránu a na pohotovou dorážku právě Matuše Sukela. Pro Matuše Sukela je to 9. letošní trefa. Nejlepší litvínovský střelec Andrej Kudrna se ještě ne... Domácím příznivcům se teď nelíbilo atakování obránce Strejčka, ovšem druhý jeho parťák obraně Freiberg spálí od modré a přišla teď v předbrankovém sektoru od modré čáry v čase, kdy zbývá přesně na vteřinu 5 minut do konce třetí třetiny. Giorgio Estefan tam byl opět v souboji s obráncem.